Zdravím všechny, co sledujete můj kanál Grillujeme, Udíme, Vaříme. Mám tady přes kilo a půl vepřového ořezu. Můžu z něho udělat karbenátky, sekanou, burgery, ale venkovní teplota se pohybuje lehce nad nulou a to jsou ideální podmínky na výrobu klobás. Takže dnes udělám uzené klobásy z vepřového ořezu. Nebudu do nich dělat hovězí spojku, ale to si všechno ukážeme v další části. Nejdřív si nakrájím maso. Nebudu to krájet na kostičky, jak se to většinou dělává, ale nakrájím to na pruhy, aby se mě to potom vešlo do mašinky. Pruhy rozložím po celém válu. A nasolím je kuchyňskou solí. Na 1 kilo masa dám 20 gramů. Promíchám, aby se sůl dostala všude. A dám do misky. Zabalím do potravinářské folie. A takto připravené maso dám na 2 až 3 dny do lednice. Utekly 3 dny a teď si ho pomelu na hrubé šajbě. K namletému masu přidám pepř, mletý nebo drcený kmín, sladkou papriku pálivou papriku, nové koření a utřený česnek. Vezmu si rukavici a všechno pořádně vymíchám. Z masa se musí uvolnit bílkovina. Toho dosáhnu jenom tehdy, pokud budu maso držet stále podchlazené. Ideální je teplota okolo 5 stupňů. Pokud by se nám maso zahřálo, začne se uvolňovat tuk a klobásy se budou rozpadat. Při míchání vás musí pěkně zástrukat. Už mě to drží pohromadě jako těsto.
a tak to rovnou přendám do plničky. Z díla se snažím vytlačit co nejvíc vzduchu, aby mě to při plnění nedělalo bubliny. A můžu plnit. Ve vodě mám asi 5 hodin namočený vepřový klobásový střeva. Moje zkušenost je taková, že čím jsou díl namočený, tím jsou pevnější a pružnější. Navlíknu střevo na nástavec, je dobré ho potřít trošku olejem, anebo vytlačit trochu směsi a navlíkat ho přes ní. Na konci udělám uzel a jdeme na to. Plnička je prázdná. Uříznu střevo a udělám uzel i na této straně. Jak jste si určitě všimli, použil jsem hodně malý nástavec. Na plnění takto hustého díla bez spojky je potřeba použít větší. Taky jsem se s tím docela prál, ale nakonec se zadařilo. Teď si klobásy zatočím. Naměřím si délku, opatrně vytlačím směs do stran a párkrát otočím. Takto udělám všechny klobásy. Přendám je na tác a pro dnešek mám hotovo. Dám je do druhého dne do lednice a zítra budu pokračovat. Je tady ráno. Začnu tím, že si klobásy dám na tyčku a odnesu je do pokojové teploty. Já je dám před krbová kamna. Můžete je taky dát před vyhřátou troubu. To se dělá proto, aby oschly, a nebyl to pro ně šok dát je přímo z lednice do vyhřáté udírny. Zatopil jsem v grilu, zavřu obě komory a nechám ho prohřát a ustálit teplotu. Potřebuju, aby tam bylo 70 až 75 stupňů. Teplota už se drží, jak potřebuju, a tak tam můžu dát klobásy. Přidám trochu namočených bukových štěpků
teď už budu jenom hlídat teplotu a přikládat. Počítám, že tam klobásy budou mít 6 až 7 hodin. Utekly 3 hodiny a tak se na ně podívám. Krásně už chytají barvu. Protože u topeniště je poměrně větší teplota než u komínku, tak je otočím a budu pokračovat dál. Klobásy tam jsou necelých 7 hodin a myslím, že budou hotoví. Vypadá to výborně. Vyndám je z grilu a pověsím je na chladné a vzdušné místo, kde budou vysychat. Co tomu říkáte? Myslím, že se povedli. Už se těším na koštovačku. Abych se přiznal, úplně jsem zapomněl, že nemám natočený závěr k tomuto videu a že jsem vám neukázal, jak klobása vypadá v řezu. Jsou vyvěšeny asi 10 dní a zbyly tam poslední dvě. Tak jsem je nakrájel a takhle to vypadá. A teď už to je úplně všechno. Viděli jste, jak se dá zpracovat vepřový ořez a udělat z něho vynikající klobásy. Děkuji vám za zhlédnutí. Pokud se vám video líbilo, dejte like, popřípadě zanechte odběr, aby vám v budoucnu nic neuteklo. Mějte se hezky a ahoj.